Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní miru se podíváme na FIFU 19 a já nevím, můžeme jít na to, no, tak protože já nemám co dělat vlastně, skončila mi sezóna a já už nevím, co mám dělat. Fuck, to bylo včera kotel. No nic, dneska budeme hrát FIFU 17 v roce 2019. Ano, vup, je to opravdu originální content, na který jsem si přišel sám. Vůbec se to neokopíroval od zahraniční scény, vůbec ne. No nic, tak jsme tady a můžeme jít na to. Koho si vybereme? Vybereme si Manchester United a dáme si... A nevím, koho se dáme, člověče, dáme si někoho ze zahraniční scény. Dáme si proti Milan, AC Milan, ale musíme tady vzít jedno meta hráč a to je motherfucking Ibrahimovic, kámo. Dáme to za něho, nebo ne, uděláme to takhle. Prostě to uděláme takhle, Rashforda dáme do útoku a já bych nic neměnil. Co myslíte? Vypadá to dobře? Já vím, vypadá to nádherně. Vypadá to nejvíc meta nádherně. Zlatá bráně, to tam všechno tam čape. Všechno nám to tam čape a můžeme jít na to. No, tak můžeme tady střílet, tak aha, tady je ta zeď. Tohle bylo hrozně, když jsem hrál FIFA 15 na plejáku trojce, tak to bylo hrozně můj oblíbený jakože mod, že jsem chtěl prostě střílet a chtěl jsem se prostě dostat na legendu. Prostě jako legendární. Kamo, Mkhitaryan, no to tu si dělá srandu. Dnešní hráč k sledování je Zlatan motherfucking Ibrahimovic. O, tak to jsem si ho poslal na klobaňu! Jaký bazooky tady? BOOM! Kamu Donnarumma! Takže teď mi to vypadlo. No, tak. Takže teď mi se mi vybil baterie. Naštěstí mám náhradní, takže je to v pohodě, je to fajn. Je to fajn, je to fajn, fajnový. Jdeme na tyho skills. A je. Strong challenge, ty vole, to byl avalá challenge, vole. To je normálně, ty vole, se to normálně zlomilo barva kosti. Ježiši Kriste, to se prostě nic neděje, nebo já nevím, vole. Kamo, za tam můžu jít. Víte, jak to nahrál? Počkejte. Dívejte, jak to umí. To neumí leda jaký golman. Já umím jenom... Kloběžku, nebo jak se tomu říká, přehazovačka. Kam tady jsou normálně legendy, Defoleu. Bačaj tady. O, výborně, Zlatán. Já vám říkám, ten Zlatán to prostě umí. Zlatán to umí prostě všude, v obraně, v bráně. Všude, prostě. Buďte jako Zlatan, umějte to všude, buďte jako Zlatan. Ale tak oni mi vystihnou každý balón. Fauly! Kámo, takto, stop. Ty vole, když ho normálně sundal ze zadu. Tvrd na to jsem si dát kvíka. On má je sundal ze zadu. Tak toto mě štve jako lidi. OK, jdeme na to. Zlatadne na to, lidi. Show me what you got and after I would like to do shots at a party. Vole, nemůžeš mi dát gola z kick-offu. Ne. Sosa. No výborně, vidíte, jak to zlatou umí chytat.
Vali, nebude se mě posílat na klub ani počítat. Mám si myslel, ty vole. Už jakože chvíli nepiskal, jsem si myslel, že to není faul. Ale jakože to není na kartu, což je... OK, no. Ej. Ale tak proč se to vždycky odrazí? Harškojky, hejte nicht! Poslal zase na klobaňu prostě, kámo, na klobaňu. Prostě si si pošel prostě na klobaňu. Klidně jí s kečupkem, klidně jí s hořčicí, klidně jí se křenem. Ajajajajaj. Teď jsem dával trojuhelník. To jako... Já můžu střílet i trojuhelník, je? Já nevím, já jsem dával trojuhelník, jako tohle nevypadalo, že dávám trojuhelník, ale že dávám kolečko. No, vidíte, Zlatan umí prostě chytat, umí prostě všechno. Zlatan mi chytil a už se tak asi 3 góly. Hej, já to dávám. Hej, tak. Že se mi to prostě nepřepne. Seru se no. Jo, ty zabrá. Je to sem. Oni nebyli, ani nepili. Levý rameno. Já se to chtěl na Rashforda do prd. No! No nic, no, jdeme na penalty. Protože mě se nechce hrát za ty hat-trick, protože moc se mi na to moc nedařilo, tak si dám raději hned penalty, aby jsme to měli za sebou. Matu dám takhle, Runio dám takhle a... Jo. A kde bych to rechnul? Jo, já vím, jak se střílí, já nejsem debil. Jak tomu chytit, víš, do prdele, vole? Oni prostě bijou všechno. Zlatan bráně. Ale on to kupne rovně, vole, když do piče, vole. No, vole, ty to nevíš, ty to nevíš. Ty jsi zmat. Vole, jsi žudličku. Co? Piču, čum. Teď čum. Vole, hajíle. Jo, teď to chytím. Teď to chytím. Prosím. Dá mi penaltu a ten Donnarumma vole pičuje všechno, jde do pičuje, jde do piči svého 17, vole. 2017 je pěkně vymendaná, to schválno. Ach jo. Lidi, toto video se nám, já radši tohleto video ukončím, ještě než se nám tady tohle video strašně moc zvrtne. Já doufám, že se vám toto video líbilo, i když jsem jakože moc jako tady toho nepředvedl, ale doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr a sdílejte a...
sledujete mě na Instagramu, sledujte tady také tam moji stránku, no a u dalšího videa zatím čau, ahoj, nazdar, nashledanou.